Takže čus lidi, já vás vítám u nového videa, jsem Daniel Smrt a tohle bude taková nová série a jmenuje se to Hashtag školní příběhy číslo 1. No a jo, ještě dvě věci, že tohle bude v každém tom jednom díle, budu dělat, asi říkat, nevím, 2 příběhy, jdeme tomu. No a druhá věc, že proč nebylo video teď v dlouhé době, protože já jsem byl tak trochu línej to udělat, no ale pak jsem si řekl, co bych pro vás neudělal. No, tak můžeme jít na to. Takže první příběh je o tom, že vlastně asi všichni máte doma, že máte všichni ve škole takový ty automaty, že jo, třeba na pití, na kafe, na nějaký ty snickersky. No a my máme, že jo, zrovna na ty čokolády, na to kafe a tak. No a teď říkám, kdy měsíc si teď jsem si chtěl koupit prostě něco dobrýho. No a říkám, ty vole, tak já si koupit, tak si asi koupím bílou čokoládu. Tak jsem si koupil 10 korun, to asi všichni máte tam. My to máme 50 korun a říkám, tyhle, to je jaká dobrá. No a teď někdy 2 týdny prostě teď 2 týdny předtím než tohle natáčím, jsem si říkal, že si půjdu koupit čokoládu. Tak jsem šel, no šlo se mnou pár lidí, pár kluků, pár holek. No a teď říkám, tak co si koupím? No, tak tam máme bílou čokoládu, obyčejnou čokoládu a nugátovou čokoládu, myslím. No a říkám, tyhle bílou já chci, čokoládu taky já chci, jak si koupím nugátovou. Tak kliknu na to tlačítko, mám tam 10 korun. A teď čekám a kámoš mi řekne, ty vole Smrku, jede ti tam pitná voda. A já říkám, co? Asi kravina, ne? Že by mi tam jela pitná voda. No a to vyndám, ten kelímek, držím v ruce, ta pára, tam je skurvená teplá voda. Jsem to vzal, hodil jsem to do toho koše. Já byl tak nasranej, že jsem si šel stěžovat. Pozor, máme ve škole schránku důvěry. To je něco prostě, kdyby tě někdo šikanoval, nebo kdyby vás někdo šikanoval, a kdybyste to nechtěli říct učitelovi, nebo prostě doma, tak to hodíte do té schránky důvěry, tam si to přečte někdo, prostě ten nějaký ten učitel, co to tam prostě bere. No, a bude to s váma řešit. No, tak jsem šel, napsal jsem. Automat mi sežral 10 korun. No, pohodil jsem to do té schránky, ještě jsem se podepsal, napsal jsem tam třídu datum. No a teď vidíme, že na tom automatu je napsané nějaký číslo, ty opravy, že jo, kdyby se nám to rozbilo. No, tak jsme si ho sepsali. Nezavolal jsem tam, že jo, jsem se k tomu ještě nedostal. No, teď tam je nějaká učitelka, jak jsme jí to šli říct. Ona, no ale tak tohle, to není můj problém, no. No ale taky, že máte tam vždycky napsaný tu čokoládu a tady vedle toho máte nějaký puntík. No a nad tím byl ten puntík, ale vedle toho byla ikona a tam nic nebylo. No já jsem si myslel, že když to je takhle, někde, převedu to na ruce, takže tady je ten čudlík, no a tady byla někde ta čokoláda, tak říkám, že zmáčknu tohle a vyjedeme tohle, že no tak jsem to zmáčknul, nic. No a tenhle příběh je asi ten první a teď jdeme k druhému. No, vždycky my teda nemáme ve třídě rádi moc jednu učitelku, no více učitelek, no a my máme zrovna na češtinu, no a my když jí jako v podstatě naštve, tak je hodně džnutá. Dá nám třeba písemku nebo něco. A my jsme si jednou s kámošem povídali a ona řekla, a dost, vemte si papír, kdo nemá papír, pojďte si ke mně pro papír. V tu chvíli všichni chytli záchvat smíchu, jak naprostý dementi. Protože ona nám říká, že v jedné větě nemůžeme použít třeba 4 slova. Ale ona si tam řekne, pojďte si pro papír, kdo nemá, vemte si papír, kdo nemá papír, pojďte si ke mně pro papír, tak kde to jsme. Já si měl 100 chutí říct, paní učitelko, tohle,
hned bych vám tam dal 5, protože v jedné větě nemůžete přece říct 3krát jedno slovo. No, jako, a nebo bych vám mohl ještě říct jeden příběh. No a to je takovej prostě hodně blbej. No jako hodně funny. Prostě máte katedru třídní, no a na té katedře jsou nějaký ty tušky a zasraná třídnice. No a v tom hrníčku byl hrníček, v tom byly tušky, nějaký nůžky. No, my jsme měli takový míček a hráli jsme tam vždycky fotbal vzadu a my jsme tam nikdy nemohli hrát, protože jako, víte co, protože bychom si ublížili. Já jsem ten míček vzal, kupnul jsem ho a ten hrníček sletěl, rozbil se. Všichni se mi začali smát, já jsem se taky začal smát. Přijdu za učitelkou, říkám, paní učitelko, já jsem rozbil hrníček. A ona říká, no, tak přineseš nový, ale musí tam být ta kytka. Říkám, nemůžu jí tam třeba nakreslit a ona, ne, nemůžeš, musí to být koupený. Říkám, ty vole, dám 60 Kč za jeden zasraný hrníček. A dám mi to tam, ty vole, tak jako, je to své do prdele. No, a tohle bude asi konec videa. Dejte like, odběr, koment či sdílení. A v popisku videa bude předchozí video a já se s váma loučím a čus!